Tak, čau čau LEGO fanoušci, máme tady další recenzi a jak můžete vidět, jedná se o LEGO Speed Champions. Je to teda McLaren Elva, tady ten otevřený. Za mě takový chudší docela model. Jako detaily má pěkný, ale jak nemá tu střechu, jak to vypadá takový jako zvláštně, no. 7 plus, číslo se tu 769. 02. Je to z roku 2021, mělo to nějakých kolik 260 dílků zhruba, takže stavba je jednoduchá, jak můžete vidět, už je to teda z druhé ruky, takže krabice docela dostala zabrat. Tady pak máme krásně ten McLaren ze zadu, tady je pohled dovnitřku a zde pak máme v reálu, jak vypadá. Tak, tady máme pak manuál, máme jednokatalogový, samozřejmě QR kód na Bluidra. Čára postupu tady není, jenom čistě takhle stavební manuál. Bylo to snad na dva pytle, mám takový dojem. Jo, na dva pytle. Tady pak máme všechny ty dílky. A zde samotný model. Nemáme tady teda reklamu na další modely, což je škoda, ale co můžeme dělat. Tak, tady pak máme figurku, jezdkyni. Za mě je úplně v pohodě figurka. Můžeme vidět tady krásně znak McLarenu, nějakou tu kombinézu, nebo spíš košile, mikina to vypadá. Ze zadu tak máme vzor té mikiny a nápis McLaren. Za mě je docela v pohodě figurka a zde máme pak samotný model. Musím říct, jako že ty doplňky a ty nálepky vypadají docela v pohodě. Tady máme samozřejmě McLaren Elva, tady máme udělaný jakoby, že nálepkově motor, nějaký ty klapky asi, to je možná na otevírání kapoty jakoby udělaný. Vnitřek se mi líbí sedačky hlavně, krásně printovaný, i když to bude možná nálepka. Tady pak nějaký ten budík a volant. Je jasný, že si museli vyhrát s tím vnitřkem, tím, že to je takhle otevřený, tak si museli pohrát a udělat detail na ten vnitřek. Samozřejmě zase v oboje disky, buď tady ty hvězdicový, anebo takovýhle ty plný prstencový. Ze spoda klasicky furt stará deska. Jako bytelně docela dost se ohýbá teda, jako není moc bytelný, ten zadek je v pohodě. Ale tady ten předek, můžeme vidět, jak se láme v tom prostředku. Je to způsobený tím, že tady ty piny vlastně jsou jenom takhle volně, nejsou přidělaný přímo k té desce, takže tam vzniká tady ta vůle právě. Ale jinak za mě docela v pohodě. Jak říkám, nejsem zvyklý na to, že to je takhle otevřený. Většinou všechny ty speedy mají kokpity, takže za mě takový trošku nezvyk. Jinak dělám si vlastní police, takhle na speedy a můžete vidět tady krásně sbírku už nějakých těch modelů. Tady máme ten nový Star Wars, nový speedy, tady ještě nějaký ty starší. Tady máme Porsche, si budeme pak recenzovat. Tady máme nový Chevrolet. Takže jo, to by bylo všechno pro tady tu recenzi. Já vám moc díky a my se uvidíme zase u dalšího videa. Takže zatím díky a čau čau.